Máme tady další krásný den a akorát jsme dorazili pod místní Burj Khalifu tady mezi džungli, je to asi hodinu od Kandy, kde bydlíme, a jdeme se teďka vydat nahoru, ještě zvážíme, jestli pojedeme tuk-tukem, nebo jestli ne, každopádně hnedka už vstupu nám nářídí, takže to stojí 2000, když by to mělo stát 1000 na vstup, takže už tohle mě tak trošku znejistilo, ale vidíme, až tam dojdeme, kolik právě stojí. No a jdeme na to. Jeli jsme touhle superkárou japonskou, která ani nemohla vyjet kopec, když byla zaplá klima, takže super a uvidíme teda, no. So, it's 1500? Yeah. Up? It's too much? Yeah, no. 1000? No, 1500. How much is the ticket? 1500. What's ticket? How much ticket? 1000 to top. No, tam teda například 2000, že jo, tam nám řekl 2000. Já nevím, dojdeme tam k tomu vstupu, uvidíme, jestli tam budou další. Tady to je takový, že tady stojí hnedka na nás. Projdeme se zatím, ale jakože reálně ten odvoz stojí stovku, takže je to prostě nic, že jo, za tři lidi. Ale jako pere strašně, no, takže to ještě zvážíme. First time traveling. First time traveling, no. Třeba nás skoro zajel tady týpek taky. Takže jsme tady u hlavní brány, asi tam eventuálně může jít autem, nejenom tuk-tukem. Takže zaplatíme tady tickets a uvidíme, no. Takže ještě vstup pro tuk-tuk stojí 50 rupí a pak 200. 2000. Aha. Aha. Takže nám nekecal ten náš řidič. A we kindly for the interface has been revised. No, takže od 1. ledna se změnili, no. Mm-hmm. Jinak zůstal asi vedlitr předtím. Takže takhle jsme tady o 2 týdny pozdě. No nic, no. Takže 140 korun za vstup lidovka, no nic moc. OK. Yes, 3 adults. OK. Počkej, on tady. By card as well? Can you pay by card? Not working. Mm. Možná protože jsem dal ty peníze už, tak přestala fungovat najednou. Takže jsem to moc nevychytal, nevěděl, že jde platit to kartou, tady tím místek to většinou nejde. Tak jsem se jakoby přišel o 6 000 hotovosti, no nevadí. How much? 1050. 1050 or 500? 50 or 500? A round trip. Tak to je dobrý, za 15 se tam nahoru. Pane, so you will wait for us? Yes, yes, yes. Really? Yes. Okay. Promise? Promise? Promise, promise, promise. Ok, tak to by bylo ruku za zek mrtvou rybu. Ok, tak jestli nám dá za 15 se nahoru a jdu, tak v pořádku, no. Ok, let's go. Uděláme takzvaně reverse psychologii trošku na ní. No vámos, vámos. Ten v tom sedí tyba jak na koni. Cesta je tady poněkud dost serpentínovatá a zároveň je to dost prudký, takže tento tuk dává málo koní. Moc málo koní. Málo koní a moc lidí a dávám to celkem zabrat týpkovi a za... rychlost. Je to zhruba walking speed taková, no, takže kdybychom šli pěšky, jak tam jsme možná stejně rychle, ale tak aspoň se nenobáháme, protože ten kopec je fakt jakože brutální. One hour up. Time is 1:12, okay? Okay. 2:15 come back. Okay, we will run. Okay. Okay. We will go fast. Okay. 2:15, okay? Okay. Okay, good. Yes, see you. 2:50 I will be back this place. Okay. Okay, good. We will find you. To už jsme před tou věží. A vypadá to dost brutálně, protože tam strašně moc lidí nahoře. A ještě jak jsme tři, nejsme sami. Tak si myslím, že to bude dost zajímavý, no, tam prolíst úplně nahoru, takže uvidíme. Tak už tady začínáme své první schody, radši nebudeme počítat, kolik jich je. Filip se stane normálně směje, kolik jich už je. A počkej, já se tady podívám. Bude to vidět? Jo, jo, tak tady můžete vidět, kolik nás toho čeká. Tak Roman, nepřede mě, ať se nestratíš. Dnes podělal výhled tady. Ty vole. Už jsme jednu tu část, už jsem dost hotový, ale je to dost brutální. Už ani nemusíme jít víc. To je nějaký dům. Ale to teda brutálně tady vysoko. Vidíme celou sídlanku normálně na dlani. Tady je sídlanka, tady dlaň a takhle sídlanka na dlaní. Tak kdo má strach z výšek? No. Tak a pokračujeme nahoru. Takhle stojí napoje nějaký schody. Takže valíme. Zase se mi nesepli hodinky. Zase tam byl vytečný. Zase kroužek mínusu. Jo, počkej, to ještě nejsme úplně nahoře asi, ne? A to zábradlí, neboj se opřít, neboj se opřít. Jo? Už to začíná. To je Filip, to se tam nože probořil.
Já nevím, jak je tady, jakoby systém, jestli se jdou nejdřív lidi dolů, ale kdybychom je nechali se jít dolů, tak to jsme ještě půl hodiny, podle mě. Tak jsem nahoru, Filipe. To je úžasný, mám rád lidi. Myslím, že to vylezem, ale jakože, ty máš tady nějakých 6 pater, no, tam dáma. Ale výhled je teda top. Takže tady už se jde takhle podél tý zdi, je takový vyboulený a tady je to ještě uší. Výborný zážitek pro klaustrofobiky. Tady se můžete ještě schovat do... Počkej, tady vede nějaká vnitřní cesta ještě nahoru. Já tady jenom speedrun, počkej. Aha, tak to se dá tady projít do té jedné věže, tady bordel, klasický odpaďák. A tady se dá dojít ještě nahoru. Běžno. To je to, zkrátka. What? To je zkrátka. Kde jsi, Filipe? Takhle je zkrátka.cz. A pokračujeme dál, tyhle, tady tyhle na tu druhou stranu. Ty vole, hej, to zábradlí není úplně myslím. To je pevný, koukej. Takhle spadne. Takže pokračujeme dál. A tady je to zatím bez lidí, ale nahoře si myslím, že to bude masakr. Tady máme lukínko. A tady už jsou vidět ty lidi všichni, no, takže nahoře to bude asi dost zajímavý. Ale dělím si, že tady celý to patří úplně volný, že všichni se zaseknou nahoře. A pak... Nevím, co tam vytváří takovou dobu. No, ale že teď už nějaký lidi jdou, takže uvidíme, jaký bude vyhnutí. Fouká tady dost. A už tady začíná. Narváno.cz. Čas tady si vrátím a uvidíme, jak projdou, no. Co? No už tady dojdou typci. Ale počkej, to podle mě se vyhnou, nebo ne? Takhle to projdou. No a dvory. Potom je ten záštek, až spadneš. Jako, jak, jsi, jak chceš vyhnout? Romane, ty se tady bojíš nějaký vejšky? No, ale tady, kdybys takhle strčil nohu, tak... Trošku objímačky. Jo, to projdou. A nic, pokračujeme dále, pánové. Aha, paní jdou dolů za další. No, paní, já nevím, kudy se mám vyhnout. Tak, a už pokračujeme nahoru, nevím, na co tady furt čeká. Ale hoši, my jsme teďka vyšli nahoru už po třetí, ty vole. Kámo, já nevím, prostě, oni tam stojí ty dva a nic nedělají, oni se prostě fotí, vole, na těch schodech. Hej, tam už to ale hodně housté, vole, nahoře. Nahoře, ano, tak se podívej za nás, vole, tady za kolonu. Hej, tak to nejdu dolů. Mohl bych dolů nějak jinak, prosím. Can you down little bit? Ty jo, jakoby nevím, jak si pomůžu, když je to úplně stejně široký, ale okej. Okay. Tady na zeď, vole. Ale jak si tím pomůžu? Běžte, nebojte se, kluci. You can do it, vole, I believe you. Don't worry. Kámo, ale on se úplně týpek to, on chce, abychom si se šli dolů a tam nic, jako pod náma jsou další schody úplně stejně široký, já nevím, jak si pomůže, když se jdou dolů. That's right, that's jo, right. Úplně stejně jsme se šli dolů jako nahoru, dobrý, dobrá práce. Taky. Yes. Wait, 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 wait. Yes. I hold you, don't worry, ok. Ok, come on. Je tady trošku natěsno. Yes, I hold you, my friend, don't worry, don't worry. Help me. Yes, I get you. Hug me. Jsme tady jak převaděči přes hranici nějaký, ty vole. Trošku těsný, no. Tak, no, pochytáno se a teďka rychle nahoru, když přijdu další, geniální. Tak ty schody jsou stejně široký a týpek prostě udělat to dolů. Pomůžete si. Jako hustý, no, výhledos. Krávo. Ty vole, proč jsme nešli na tábletu, ty vole, vyšlo by to úplně stejně. Kámo, já se schovám prostě sem, já to nepůjdu dolů. Chovánu.cz. Ty vole, tady se to hodně zužilo, tak se o polovinu, jako tady jedině neprojdu já skoro už. Pojď, Filipe. Hele, vždycky to zdají před tím nejlepším, všichni říkají. Ale tady i ten, ty to zábradlí je mnohem nižší třeba popas, takže jako už je to nějaký riziko pádu. Pojď, Filipe, tady se máš ještě chytit. Tak znamená, že tady schovám klasicky. Oh yes, the best place. Yes, exactly. Tady jsme s pánem, nic zajdeme. Chyba kakao si k nám. Zajímá mě, jak to bude z našeho pohledu, až půjdem dolů, jestli se dostanu dolů v pohodě nebo ne. Můžeš se vyhlít? Já nevím, tak tady snad projdou, ne, když takhle chytíme z jízdy. Jo, pokračujeme nahoru a snad tam ještě dneska dojdem, ale teď už docela pokračujeme. Ono, kdyby možná ty Indové nemavili na sebe dolů až liberálně nějaký stěna, tak to bude v pohodě. Tady další zastávka na fotku. You can do it. Yep, yep. Yeah. No.
jdem na fest. Bude tady chytat, když tak? Ty jen na fešpici. Jak to uděláš, Filipe? Pure adrenalin, ty vole. Já jsem na tím v klidu, nevím, asi nějak nemám strach z výšek, jsem zjistil právě. Já nemám strach z výšek, ale mám asi klid. Víš, jak zjistíš, jestli má strach někdo z výšek, pošleš ho na tuhle běž? To je takový ultimátní test. A co, Bike? Ty vole, už tam jsme skoro. Už nad náma. To říkáš už hodinu, že už tam skoro. Ne, teď už fakt, teď je nad náma přímo ten konec. Takže tady můžete vidět tu věž ze zhora, je to velice zajímavý. A tamhle ještě všude jdou dole lidi a už tam se vyhýbají, my jsme tady vyšli na štěstí dost v pohodě nahoru. A nevím, co teďka čekáme, asi na to, až někdo půjde chtít jít dolů. Slunečka, no, jetzt fangen wir Plätze. Plätze? Ja klar, wir wollen ja gar nicht weg. Já nevím, jak to se zvedlo, jak on toho zabradli, to asi nedám. To je zkouška odvahy. Nejlepší je, že na videu na YouTube to prostě bude vypadat strašně jiný. Jakoby jo, ale kolik je tady místa, že jo? A ty lidi. Volně, když mu? Já nikam nejdu, kam, jak si pomůžu, jak si pomůžu? No. I will hold you, don't worry, I will hold you, okay? Come on. Guys, come on, I will hold you, okay? Kámo, tak vylez si nahoru a musíš ale jít dolů. Jako já nepůjdu dolů, jak si pomůžu, prostě já to nechápu, tak logi. Prostě máš tady cestu, tak jdi. No, bang. Come on. Vít, na Guineu. Já nevím, jak to tlozit. Já bych je nechal projít, ale oni už se všichni nasrnuli za nás, takže tam není jakoby kam jít. Slonili zůstat tam, kde jsme byli, no. Já nevěděl, že tam jsou další ještě. Je, váda. To máš za to, jak jsi schválil ten postup. To jo. Tady jsem stál před nimi, takže jsme o jednu osobu ještě posunutý a ten rozdíl je docela velký, jakože no. V těch schodech. Skvělý. Zkus se natlačit na zem. Sejpíš? Sejpíš? Doufám, že mě nestáhnou sebou, až poletěl. Super stana. Kontaktní sport celkem toto. Tam jsou ještě lidi nebo co? Some people? No. No, ok. No. Can you go, I will go up. Co? No, nahoře už nikdo není, tak já jdu nahoru úplně. Tyve, pohroce, no tady, no tady už to stejně nejde projít a tady už to končí ty schody. Takže krása. Já myslím, že týpek tam jenom se bojí jít. Ok, finish. Tak Filipe, máme to za sebou, tak jsme mohli jít o to patroníž, myslelo by to na stejno. Tam prostě nic není, tam není žádná platforma. Prostě končí. Jo, prostě konec schodu. Takže... Takže tak to vypadá aktuální situace, menší zácpa. Neprojdu přes něj. Ne? To je ten, co nám říkal, ať se uhnem, když šel dolů a do té doby se neposunul, jakoby, no. Skvělý. No, tak uvidíme, no. Třeba tady budeme do večera. Takže exit, a to znamená, že jsme to sudebně zvládli. Roman z toho vzdal asi, nevím, tak o polovinu dřív než my, protože asi mi z toho nebylo úplně nejlíp se výšek. Ani to nestálo ze mě tady až nahoru, ale spíš do ten zážitek se tam snažit nějak dostat. Takže a... nahoře adrenalin. Zajímavý to bylo, no. Bylo jakože, vidíme se, že to je tímhle stavem postavený a nikdo to neřeší, vzhledem k tomu počtu turistů tady. Uvoda, no. Nikdo tam asi zatím neumřel, takže to nikdo neřeší takzvaně. Takže teďka ještě asi půjdeme se tady podělit do místní kravárny a... Dortík za hodně. Dortík, 4 dortíky za mě, no. Aby doplnil ten vypoděný kortizol a pokračujeme dále. Takže tady je náš hrdina. Romano, okusit místní záchody. Mám pro tebe dobrou zprávu, nestálo to zdo, je tam prostě, jsou tam další schody nahoře, nic víc. To bylo hnedka jasný, jak jsem to viděl ze zrak, říkám, no tak seru na toto, tak stojí. Takže je to o ničem, no, jít asi až nahodu, ale zážitek dobrý. A jen tady teďka na dortík.cz, vidím ten stejný, co jsme si už objednávali a byl fakt dobrý, takže to tam pošlám, kolik tady stojí dort. No, nějakých 50 korun, takže úplně pohoda na to, kde jsme. A dáme si dortík, Romane, dáte si dortík, kluci? Ano, ty můžeš, ty jsi to vypotil. Už dobrý, měl jsem, vole, herta, tak. A nebo ten strawberry cheesecake vypadá taky mega dobře, mají tady takhle nabídku všechno kolem 50 korun, tady to stojí, tyva, to stojí raketu ten strawberry cheesecake, to stojí reálně třeba kilo, 120 korun za kus. V ruštině dokonce, vole, Romane, azbuka. Tady je v angličtině. OK, one lemon velvet cake, one coffee cake, and one double espresso. Yes, by car, please. One java chip cream wrap, one coffee cake, one lemon lemonade cake, one dobio espresso. That's correct. 2410. OK. Takže máme tady coffee cake, nějaký nevím co velvet cake a ještě double espresso a Romanos tady má nějaký čokoládový hnus, celkem není to moc dobrý. Takový v pohodě, to sladký. Takový Milo prostě přeslazený, no.
Takže pošlu tam teďka brutálně zabalená vedlička. Tak, celá špinavá, ale tady se pošlám coffee cake. Uvidíme. Dobrý, má to trochu divnou chuť do začátku, ale pak je tam prostě káva, dost dobrý je to. Pojď, tak je to prostě obrovský ta vrstva. Tak co doma nás? Já se dostanu každou chvíli cukrovku, ale jinak se to dá. Takových 7 z 10, jako kdybyste si objednali Starbucks zvyšně, takže je to v pohodě. Čtyři z moje kávy zrovna z čokolády. Čokoláda z Penny Marketu takzvaně. Fuj. To nebyla dobrá. Takže dort číslo 2. Jo, vole, zlato na tom. Ještě nějaký burvkový se zlatem. Pravý zlato, 28 karátů normálně. To je dobrý. Takový, jak Haribo, medvídky chutná ta marmeláda. Fakt? No úplně. Tak Filip jde do desertu, nesmí to vidět jeho trenér. No jo, dej si tam ty gumítky. Ale to fakt dobrý. Lepší jak ten kávový určitě teda. Haribo v puse. Hodně Haribo. By se mělo jmenovat desert Haribo prostě. Haribo bon, tak oni to tady neznají, že jo? Koukejte, kolik je tady těch opic zase. Zase jejich problémy. Tamhle vyhledávají nějaký jídlo v tom tam. Tam křoví. Ale Roman z pozdraby na tebe nevěděla, ty vole. Už startuje. Oh, ty vole, dobrý crash. Rodinka opičí. Tak jsme došli k ťukťukáři. Yes, on time. Přesně ve 14.15 tady stál a my jsme taky přišli na čas projednout, takže top. Takhle kdyby to fungovalo s našimi odjezdama jako dneska ne, že bychom neodjeli o hodinu a půl díl, tak by to bylo top. Je Filip šel dobrovolně doprostřed, jo? Blázen. Oh, ty vole, já se nevejdu, kámo, trochu. Dobrý. OK. Big thank you. Good. Thank you. Oh, you said 1500. You tried. Jak to zkusil jen tak jakože proto? Takže nikdo tady nedělá řidič, další problém se naskytl, to jsme jenom vystoupili z auta. Takže já nevím, už jestli jen po svých. Takzvaně pěšky. Takzvaně. Takzvaně po svých. Takzvaně za 8 hodin jsme doma. Možná. Ne, no, trošku podle něho ubíráš ještě, ty vole. Jsme sem došli na restauraci, kde jsme byli i minule tady s tím výhledem. Kurumbungs se to jmenuje. A už jsme dojedli a protože jsem Jouda, tak jsem to zapomněl natočit. Takže děkuji za sledování dnešního vlogu z Burj Khalify místní a vidíme se zase u dalšího, který nejspíš bude z masáže, na kterou teďka jedem. A dejte like a odběr a vidíme se zase příště.